Vydrž, už tam budem. Jeď, Vinci, prosím, nemluv a jeď. Syna, já mám syna, juhu, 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 juhu. Vincent se narodil v autě. V ten okamžik došly Vincentovi nápady. Šéfe, co to je? Šéfe, to není auto. Šéfiku, to je prase. Šéfe, ono už asi není co vymýšlet. Vždyť vy už jste úplně všechna auta vymyslel. Auto. No jasně, mám to. Vincent dostal úplně poslední a ten úplně nejšílenější nápad, jaký ho kdy mohl napadnout. Vypravte se, budeme startovat za 10. Nebere to, budeme muset vyrazit dveře. 7, 6,